Hello there, tady herec Valdy ze Mehru se. Nyní jsou 2 hodiny ráno. A před 5 minutami na mě pípl telefon. Opakuju, před 2 minutami na mě pípl telefon. Od Lega. Vyšel nový trailer na Skywalker ságu. Hura. Prej to šlo před 2 hodinama, tak nechám proč mě to pozorní od teďka. Takže jdeme na to. Už se na to těším. OK, to je noc. Oh, mohl. Oh. Promise me you will train the boy. A oh, fakt, to je hodně na nos. Yes, master. I was once a Jedi Knight. Jeduku. The same as your father. Did your father die? Ready are you? What know you of ready? Okay. The rebellion is reborn today. The war is just beginning. Kylo. And I will not be the last Jedi. Hooray, let's be together. Join the fight. Pretoriani! Ewoci, bože můj. Space Combat! System Charges! Takže nesehrál, jo. Tan Type 4. Reach out. OK. Explore the galaxy. OK. Nice. Tak to bude jako v epizodě 7 LEGO. LEDO! Race jetpackem. ATRT, Genech. Play the entire saga. Down. Space Combat. Yes. Wow. Oh, bugger. Lego Star Wars The Skywalker Saga. Kdy to bude? Spring 2022. He is not ready. I am ready. Ben, I can be a Jedi. Ben, tell him I'm ready. Oh. Nice. Ať si ten rozvrat ten trailer, ne? Takže na začátku tady máme epizod 1 Mola, Duel of the Fates. A ty asi s oblíbenou scénkou s umírajícím Qui-Gonem. Potom přejdeme do epizody 3. Risky of Chancellor Palpatine. Tohle to, tam byl Battle of Heroes. Jasně hod. Vespin. To je ten. Hele si trupři. To je. Vypadla planeta 9. Jednom. Great. Ach to. Tam se docela těším, až se podívám. Supremacy. Endor. Pěkně čeká. Geonosisky a Sorry, protože je tamhle Slave 1 a Slave 2. Geonosis jako taková. Tam tady 4. Co jsem koukal na screenshot, tak dokonce by tam měla být i možnost hrát v prvním pohledu. No tohleto. A tohleto, co mi dostalo. Vy máte takhle nový menu. Takže. Ach to. Kefbir, Endor, Hoth, Bespin, Krayt, Naboo, Dekar, Tatooine, Geonosis, Kamino, Kashyyyk, Kijimi, Cantonia, Yavin 4, Ijon Klaus. Má 0,2 provedený. Takže mapa, charaktery, lodě, power upy, mise a questy. Ten hyperspeed je pěkný, landing asi. Jsem trochu přijít samozřejmě křivý úplně. Kashyyyk Beach. To není Ray, to je Rose s tím jetpackem. To je tak, ne, je to Ray.
Takže vy si možná budete moci vylepšovat charaktery. A viděl jsem vokýský gunship. Ten hoc vypadá nádherně. Ten Space Combat taky, tyjo. There is always bigger fish. No. Tak samozřejmě like. A co na tomu řeknu? Prostě. Jo, to bude super. Těšte se na to. Těšte se na to, až to budou nahrávat. Sice to budou nahrávat na PSku, protože to je většinou levnější než na počítač. A počkejte si na to. Koupím, odehraju si to a potom to začnu nahrávat. Takže jo. Užijte si dnešní den, nebo co děláte zrovna, a ať vás provází síla.